Tak určitě zdraví vás Fyzik 3 u dalšího videa. Není to další video, je to podle doby další video. Z Nostale. Já jsem tady za svého maga. Více maga. A pracujeme na SP číslo. Nechal. Tak. 4. Lový merke hrávy, měl jsem když hodně dlouhou pauzu od Nostale. A když jsem začal SP 4, tak jsem udělal pár questů až do té doby, co jsem měl, učil jsem to skončil do Sejna prsten a jak jsme došli k Sejna prstenu, tak jsme ho nemohli 2 dny vůbec pozbírat, tak jsem se od toho odešel a naexpil se od té 65 až do 80. Pak jsem skončil a teď se k tomu tak po roce vrátil a pracujeme znovu na SP číslo 4. Už jsme udělali toho spoustu, včetně 3 milionů a je 1242 gold, tyjo. A TSK 3. A teďka jsme už udělali i krtonožky, pijavice, matka krtek a nyní děláme velké hráby a zbývají 6. Co pak? Přejete si něco? Ano, dává nám milion, tak dávaj. No já vím, že nám to nedáš. Tak. A já bych to s velkou radostí teďka spauznul, protože zabíjení hrábí. Jo. Heli Antana. Není to vůbec žádná zabava, takže třeba pozdějc. Takže jsme zpátky a teď je tady na Skypeu i jeden kamarád. Čau. No, čau. A ten nám velice štědře pomáhá tady s tím SPčkem. A velké hrábě jsme už dozabíjeli a teď si jde pro odměnu. Ano, tvojeberniť. A poslední 30 strážců a za to dostaneme křídlo anděla. No. Tak si kupujeme pírka anděla, ty složíme a bude s ním křídlo anděla, ne? Čeká, tady masade ke strážcům, jo. Vypadni. Dobrý. Já se tady nesvíš, kde jsi? Já tady jsem jen. Tak, tady najdeme strážce. Pokud vím. Mám si dát jiné SP? Nemusíš. Fajn. Tak. Můžeš si tam zavřít? Dobře, holci zvykneme, že ano. Tak, a můžem? Jistě. Tam by se spíš hodili VK buffy, ne? Nemá dát brácha VK? No, mohl by. No, mohl bys. Bože, mě bolí za krkem, jak... Tak. Můžeš nám sem hodit pár... Fíku. Kubo. Co? Jo, 1, 2, 3. Tak. Můžem. Musí se až do 2. Proč, ty to nejsou oni? Mm-mm. Já mám zabít 30 strážce. Jo, ale to musí být určitý level toho strážce. To jsou tady tihle. Tak. Subskilluj ty skille. Tak. Jsem pěkně na mizí. Máme už 2. Ty jo, s něho mám zabil. 4. 4 ze 30, to bude rychlý, tak zase až to dokončíme. OK. Jsme zpět a zbývá poslední 3 anděle zabít. Tak pojďte vy andílci.
Yeah. Tak. Aha. Tam toho ještě. Dobrý. A teď poslední. Ten si zaslouží žádnou smrt. Pojď, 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 kámo. Už je můj. A je to. Finišujem, strháme. Co nejrychleji. Nesarte. Neprovokujte. Vážně ne. Já se naštvu. Tak jo. A hlavní, tady máme místa dost. Toto přesuneme sem. Odměna. A je to tam, tady mám seřazené list. Péoberník, Říva Enkidu. Toto místo máme tady, tady i tady. Na všecko. Takže tady, kopí, vyrábět. Vytvořit, tak, předmět se vyrábí. Teď se to nepovede. Vytvořil se předmět nedokončeně, kopí kněz. Tak, a teď půjdem za Soty. Bystander. Jdeme. Mám si nasadit holíka na to? Valíme to středem, pojď. A je to nejkratší. Zkuste si něco a zmrznete. Sakra. Jo, nejkratší jo. Ale... Však ty jsi nešel krajem, teda středem. Co se zasměješ? Nedáme amulet návrat? Já to mám v říčním dole. Myslím. Jo, říční důl. Ticho. Valíme, no to bude ještě nudná cesta. Tak, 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 tak. Budeme pokračovat. O té Soty se dostaneme. Bez problému. Tak. Si honíme. Aha. No super. Ale jsme blíž než s panem. S panem Zakuem. Hora jedna. A dovol. Co? Já jsem se řekl. Počkej se vyvolat. O, prtve ty. Jen tvíně. Tvíně po. To je otáčka, otáčka, a kruci vodní mlyn ještě tak daleko. Zkus dostuj, co tě vyhulovat, vyhýlovat. Stačí. Pan, tak jeď jo, a já na tebe budu dávat hýly, to znamená, že poběžím za tebou. Jak si se ti mění zvuk ve Skypeu? Mně to spadlo. Lol, on spadl. Čekaj, já se... Počkej, ty jsi za náma? Ne, to je moje tajemné víčko. Lol, pomalej jak svíně. Nech mě strome jeden podělaný. A, kaj by padl. Hurá. Tak jsme tady. Místa máme všude dost. Hele, nevojal, nevolaj furt. Ježišmarja, jsme se lekli. Musím si promluvit s Eri. No dobře, tak. Ještě teda srap.
mě teda dáváte, kamarádi, fakt, 300, oh, berete mi úplně mega. Myslivna? Teď tam dáme dva, cu, do těch 70. A stejně je nezabijem. Ne, sekery. Eri. A Eri vyspíře, chodím do mě, ne? Jo, tady. Výborně. Takže já úplně jdu. Lup. Tak, výborně, Eri. Tak. Dej nám pěkně kopí. A teď si musíme promluvit se Soty znovu. To je ale nuda. Super nuda. Ale to už tak bývá. To je smůla. Dokonverzováno s Eri Windspear. Skupina. Tak zakuel. Já jsem dostal pohromu do háje. Tak, Soty, kecáme, děkuji. Došli mi MPčka od mena. Tak a teď už mám šedá duše kamene a dostanu Time Space. Počkej, cože, jak se to jmenuje? Echaquel Time Space. Ach jo. Má tu někdo něco na manu? Jo. Hodí mi někdo něco na manu? Výborné. Ještě mám kuřata. Tak. A už můžem valit. Vydržte. Ne, tak nic. Kamže? Jo, nahoru. Oh my god, to je zase taká cesta. Tak musíme pěkně měnit rezistenci cestou. Jo, no, tam máme návrat. Nevadí, my si rádi pošlapeme. Pěšky. Chtělo by to fakt kvalitnější rezi. Rezi na vodu mám dobré 36 a 30. Na oheň mám 24 a 8, no tak to je nic moc. Ale na stín mám 30 a 36. Na vodu mám největší. No, stejně jak na stín. Ale když mám holíka, tak mám na stín teda pořádný reziky. Pojďte, kamarádi. O, Zaku, ty bys měl jít taky do toho kamene. Jistě. Budu potřebovat jeden tvůj zvon domova. Já tam mám návrat. Jo, Indra. Co tam portní? Hele, tam je dekáčko, to je tak sexy. Sexy je pik sexy. Tak, zvon domova, prosím. Objednal bych si jeden zvoneček. Jeden milion. Tak, tady si sednu a něco. Já, sklidně můžeš vzít 6. Zvon domova. Mám dobrou pověst na to, abych si to vzal, nebo hodnost. Já mám jenom 1 100 000. Klife, provázej. A beránku. Tak. Měl bych si nasadit tarotku srdce? Já chceš. Má někdo zesilovač víly? Bral bych vaše. Ty, bufy, potom. Si dobiju toto. Mám si jít pro zesilovač víly? Je to fakt nutné, když tam jsou jenom světla? No. Pro jistotu si tam proto zajde. Jo.
Ne, nezajdem, seru na to. Tak. Dost by se mě hodili vaše buffy. Moment. Ale já mám tvůj buff. No tak, buffy. Tak, odměna. Tak, máme toto, to se. A, kde jsi? Tady jsi. Jo, odejděte ze skupiny. Čau. Tak, teď už můžu. Ano, jsem zde. Ježiš, to je vulkán. Proč jsem ve vulkánu? Nedal špatný šutr. To je blbost. Hej, ty tohle ten šutr nastup do toho pátého SP. Ale já víc šutru nemám. Jo, mám. Jo, už jsem ve správném. Horáč, ale... Jo. Tak pojďte se mnou, pojďte všichni, ještě ty. Ano, dobrý, všichni jste se mnou, všem vám to docvaklo. Tak pojďte. Tak šup, zabít úplně všechno, vyvraždíme. Dáme si sem. Pro jistotu jim to vylepšíme. Aha. Ježiši! A počkat, já můžu jít dál, že? Ne, je to zamčené. To věděl, co? Jo, tak já se říkal, že žádnému NPCčku neobírají ty HPčka, oni šli všichni po mně. No bezva, přerušili mě dvácu. Nesnáším je NPCčka. No bezva. Tebe radši nechám oživovat semenama. Dobrý, tebe vyhýlujem. Tak, výborně. Šup. Zabíjejte, ne? Pítel. Te. Časově to není náročné? Možná trochu. Měli jste jít se mnou. Ty tam jsi, a já. Aha. Výborně. Nikdo tu není! Zázrak. Ticho, tady. Zapečeť nepřátel. Sypiš. Dejte mu, mohli se mi dát zesilovat síly. Já mám backup posilující obranu, výborně. To jsem netušil ani. Sílu ne? Ne, jenom energii. Tak, počkej, ne, tak ty máš dost HP. Tak, já vám trošku pomůžu. Šup. Healuje to ty NPCčka, když jim dávám ty healy? Jo, ale to skoro nepůjde. Já vím, ale poznám, já jo. Jaký je tam boss? A jinak to když třeba stojíš na místě a pořád je healuješ, tak poznáš, že se jim nechtějí. Já to poznám i tak. Tak, oné. Rezina světlo mám, že jo. Tak, máme ne. Tady ještě jen kidu.
A ještě tam dole. Enkidu jsou dost slabý. Jdeme rychle, 4 sekundy. Já vím. Tak, trošku si zvýšíme MP. Aha, hodnost snížena o 20, a to proč, pro boha? Tak jsme jistě. Aha. Včera jsem si dal ten... Ježiši, hrabej mi nebo co? Ježiši Maria. Oh my god. Dělejte. Tak, trošku si vyhýlujeme tyhle ty potvory. Ty NPCčka. Dobrý, oni to přežijou úplně v pohodě, ale... Já bych řekl, že mají rozhodně víc než 100 000. Nevím proč, ale furt jim to ubírá po 2000. A oni furt mají spoustu HP. Jo, je to krásně vidět, když je healu. VKčko, a tady jde vzadu nejvíc ten. Ne, sem si dáme pěkně tak. Tak pojď. Devatenáct. Pojď. Ty potvora. Tak výborně, chlapci, že mě pomáhají. Jsem rád, velmi rád. Tyjo, kolik je těch místností tady rovně, když se jde? Ty, já beru nejvíce všech, ne. Ne, beru. Jo, dobře, kdyby něco, já točím. Není rozumné tu mluvit o jahodách. Dobrý, vy jste všichni vyhýlovaní. No, bez vás zase. Já si sednu nějak normálně. Tak. Tentokrát nemusím. Bez vás, on vždycky půjde tento dopředu a tím přižene všechny ostatní. Ale... Ale že si máš mnoho ucho, si máš moc právě, protože teda na to. No tak, a ne. Ježi. Tu se spavnuje potvor. Bezva, jede se mi ještě víc. A mega moc. A ještě mega moc, fajn. Vůbec nevadí. Kruci, VKčko to dostává. VKčko to dostává. Tak. Tak, pojď, vyhýlujeme a pokračujeme. Tyjo, tyhle místnosti jsou trauma normálně. Bez vás zase, já už na tebe seru. Ještě nebudu znovu oživovat. Za 120 semen, abych oplýtval. Tak pojď, ty, oni už nebaví mačkat mezerník.
Ale já rád mačkám. Tak, ano, kamarád tam zavěsil. Ne, jenom vypadl hovor. No tak bojujte. Tak. No tak, pojďme. Čtyři, to je nejtěžší asi poslední místnost, typuju. Kruci! Oh, tak jenom rytíře. Tak pojď. Dělej, zabijte ho, ne? A co jdete do mě? No dobrý, je mrtvej. Tak, tady čust. Častým tmavý plamen. Potřebuje. HP. Tak. Dobře. Ještě někdo? Ne, jste plně vyhýlovaní. A já si potřebuji jenom dát trošku pauzičku na, jo, MPčko, tak. A je to. Jo, zase. Pojď, andílku. Pojď, dáme si s tebou rande. Ne, do anděla, sakra. Dva, co si ušetřím, radši na bossa, nevím, kde bude. Přesně, takže. Kdo to potřebuje? Já, Deka! Ty chceš HP. No jasně, že tě vyhápeju jen. Tak, může mít. Jo. Že Adjunta Rio... Ridvanela, tady je Re 2. Ne, já nechtěla... Vácu, sakra. Dělej, zdechni! Ah. Tak. Tak, první vyhulem Dega. Tak, a teď vyhulujeme pana Justina. Tak. Dáme si to znova. Může mít. Ale když to se hodí taky. Tak pojď. Přemoz EUK, co si ne. První zůstanu tady na kraji a zabiju tyhle ty. Aha, tak to seru. Seru to. Jdeme. Na bossa. Pojď sem. Hajzle. Hajzle, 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 hajzle. A ne na mě, sakra. No tak. Vydrž. Ty podhoro, či jak se jmenuješ, časty ne. Dělej, vydrž, vydrž, vydrž,
Jo. Jo. Je to tam. Tak. D. End. Jo. Vysoce postavený kněz, ale jsem poražen, tak to nemohu. Bingo! Hodnost vylepšená o 100, no výborně, to bodlo, pověz taky vylepšená. Máme 168 000. Tak. Tak, pojď. K tatínkovi! Tady je machr. Joho. Zavoláme. Wow, hlasité moc. Čau, tak je to tam. Vílu? Jenom 11%. Proč? Co? No, potom už to ukončuje. Já si doskočit koupit lepší vílu, ne? Tak, pojď na mě, Dega. Počkej, chce mi do toho. Lot bude za 8 minut, výborné, výborné. Tak, po dlouhé době mám Dega. No jasné, že budete u toho, jak se nasadím. Epický moment. Tady nic nemám. Víla. Víla, ohně, ohně, stínu, tady. Nejdražší je 999. 41%. 31%, 32%. 30%, 30%, 14%. Tady 32 za 400, co si. Jaké si mám koupit drezy? Tak 450 000, 32%, jo, to by šlo. I když má to cenu. Nemá to cenu, serem na vílu. Valíme, transformovat v k. Jo, tak jo, máme čekat ještě na ně, jo, tak fajn. Pohněte si. Tak, první toto. Toto. Tak. Seznam téměř všech těch letěnk, tento noc. Tak kde jste sakra, já už na vás čekat nebudu. Chceš to vidět? Jo, tak pojď. Žádná speciální karta. Jedem. Transformers. Bingo! Kombinovat. Tak R. Pojď se najdu po sobě. Vystřelku vzájem samozřejmě. To ne. Pojď se najdu po sobě. Katastřel. Oho. Tak jo, to by mělo být. A toto je hlavní buff, toto je vedlejší buff. Tak. Extra pistolku nemáš. Tak. Hej, Jindro, počkej. Dělá tento útok zálky 500-700. 900-1300. Jindro. Aha. Jo, Lesko. Počkej, je tak pojď. Jo, Lesko. Jdeme tě plusnout, kámo. To nejde.
Aha, počkat, já nemám 21 job, proto tady můžu blusnout, že? Uh-huh. Jo, aha. Tak nic, tak konec, těpero, máme to. Dobrý, už jsem to ukončil. Tak test skillů. Mix. Nějak jsou drahé rezy na světlo, nevím proč. Tak si je nekupuj. Co? Já bych bral rezy na oheň být tebou. Fajn, tak valíme na lot, ne? Jo. Všichni jsme hrozně šťastní, že tady fyzik má konečně Deiga. A jsme všichni smutní, že má plánu ho blusovat co nejvíc. Tak čau.